dostat do situace, kdy bude sám v nepřátelském týlu odkázán jen na sebe. K odloučení dojde obvykle pod vlivem činnosti nepřítele, který bude dělat vše proto, aby ho likvidoval nebo zajal. Snahou každého vojáka, který se nedobrovolně dostal do nepřátelského týlu, proto musí být dostat se co nejrychleji k vlastním jednotkám. Za takové situace člověk obyčejně neuvažuje, co bude v nejbližších dnech jíst a pít, kde a jak si odpočine, jak naváže spojení s ostatními soudruhy, jaké materiální vybavení má. Tyto starosti nastanou v nejbližších hodinách a dnech, kdy první období odloučenosti bude působit především na vojákovu psychiku. Aby se s těmito negativními vlivy mohl úspěšně vyrovnat, musí mít voják potřebné morální a psychické kvality a souhrn teoretických i praktických znalostí, jak obtížným situacím čelit. Prohlubující se civilizační proces spolu se zvyšováním životní úrovně však objektivně přispívá k tomu, že podstatná část mladých lidí není příliš fyzicky zdatná. O přírodě toho mnoho neví a hlouběji se o ní nezajímá. Proto jsou i jejich schopnosti samostatně v přírodě žít omezené a nedostačující. To je také důvod, proč vás tímto filmem chceme seznámit s některými zásadami a poznatky o možnostech přežití ověřenými v praxi. Jsme byli s Honzou v rámci cvičení jednotky vyvezeni do terénu. Měli jsme si v praxi ověřit své teoretické znalosti. Úkol byl dosáhnout v 9 dnech rybníku osamělí a přesun provést tak, jako bychom byli v nepřátelském týlu. Jsme dostali oproti normálnímu vybavení půlku chleba, jednu konzervovou dávku potravin, 16 kostek cukru, sůl a tabletky pantocidů pro přípravu pitné vody. Jako zajištění pro nepředvídané okolnosti jsme měli dvě nedotknutelné dávky potravy. Honza dostal 10 ostrých nábojů do svého samopalu, taky 10 do škorpiona a tlumič. Taky naše vybavení bylo záměrně nedostatečné. Prakticky nestačilo ani pro jednoho vojáka. Ale to byl právě jeden z cílů naší zkoušky. Za to jsme dostali některé potřeby, které se ve vojenském materiálu obyčejně nevyskytují. Šňůry, silonový lasec, rybářské háčky a lanka. A ještě jedna rezervní košile, maskovací obleky a to bylo všechno. Případ nouze jsme dostali v zapečetěné obálce mapu s vyznačenými místy, kde hledat pomoc.
Plenky jsme museli odevzdat a místo nich jsme dostali pro orientaci buzolu. Na rozloučenou nám velitel řekl, tak se chlapi držte a za 9 dní si pro vás přijedu. Potom odstartoval a byli jsme sami. Osu pochodu jsme měli prostudovanou a náčrt s azimuty v kapse. To by bylo jinak na poprvé moc. První azimut ukazoval skoro na sever. Říkali nám, hlavní zásada je utajit přítomnost. A v zimě je to zvlášť obtížné. Na začátku jsme využili vyjeté koleje od povozu, ale dlouho to nešlo. Museli jsme do lesa a do sněhu. Já jsem našlapoval do láďových stop a protože sníh byl trochu sypký, dali se stopy dost dobře zahladit. Dřevaři se klidně věnovali své práci a o nás neměli ani tušení. Ale i tak jsme se jim raději vyhnuli velkým obloukem. Už od začátku jsme mysleli na oheň i na to, jak se těžko bude rozdělávat. Kousky smůly se nám mohly dobře hodit na podpal. A aby dříví nenavohlo, hřáli ládě na svých prsou. Jeřabiny. V životě jsem je nejedl. Ale při našich skromných zásobách musíme brát všechno, co najdeme a bude jen trochu k jídlu. Se může vždycky dobře hodit. Proto jsem o pár metrů rozmnožil naši výbavu. Tohle byla lepší kořist než jeřabiny, protože šípky mají hodně vitaminu C a taky trochu cukru a tuku. Udělali jsme si docela pěknou zásobu a o šípkový čaj nebudeme mít nouzy. Velký hlad jsme zatím neměli. Najedli jsme se ráno před cestou, ale trochu čaje by neuškodilo.